Hello there, tady Hereslor z Dámehru.cz a po dlouhé době tu máme TOP 5. Říkám po dlouhé době, je to skoro rok. Takže jednoduše, máme tady TOP 5 nejlepších seriálů, co si můžete pustit, když se rodíte. Ano, trošku další název. Na pátém místě Mandalorian. Mandalorian je Star Warsový seriál, jak nečekané, kde sledujeme příběh Dina Djarina, námezného lovce, který jednoho dne najde malého zeleného skřítka Grogua, neboli Baby Yoda, jak byl dříve známý. Seriál je dělaný do westernových filmů klasických s Johnem Woo a podobně. Takže je to unikát. Star Warsový seriál, který je plný akce, humoru, krom teda třetí série, která se dvakrát moc nepovedla, ale získával spoustu ocení. A už tomu pomohlo bude 5 šílených let, co nám vznikla první série 12. listopadu 2019. Čtvrté místo, Narcos. Narcos je americký kriminální televizní seriál, který vzestupuje pád a drogového impéria Pabla Escobara. Seriál se natáčel od roku 2015 do roku 2016. Sčítal 10 epizod, která každá má přes tu dobrou standardní hodinku. Seriál je kvalitní, jsou zde dobří herci, Wagner Moura, Pedro Pascal, který zde opět hraje zápornou postavu, minule nám hrál Mandaloriana. Boyd Hodukuk, Diego Luna, kterého můžeme znát jako Andora, Paulina Gatlin a Alberto Hammond. Třetí místo, Stranger Things. Stranger Things je americký sci-fi hororový seriál z roku 2016. Děj se horora v 80. letech 20. století. Hlavní postavy jsou 4 kamarádi, Mike, Lucas, Dustin a Will, který nejsou ve škole zrovna oblíbení. Jsou takzvanými nerdy, milovníky Dungeons and Dragons, takzvaného dračáku. Jednoho dne najdou dívku jménem 11. A ta jim změní celý život. Druhé místo, Game of Thrones, lomeno Hra o trůny. Hra o trůny je fantasy drama seriál, takzvaný Píseň ledu a ohně. Námět je od Davida Bazofa. Seriál vznikl v roce 2011 a vysílal se do roku 2019. Měl 8 sérií až právě do roku 2019. Děj seriálu se odehrává ve fiktivních kontinentech západozemí Essos. Seriál zloduje propletané osudy mnoha postav a rodů, především čestných Starků, bohatstvých Lannisterů, vládnoucích Bretonů a trýznivých Targaryenů. V seriálu jsou známí herci Kit Harington, Peter Dinklage, Sean Bean, Mark Andy, Michelle Frailova, Nikolaj Coster-Waldau a mnoho dalších. Seriál najdete na HBO. Čestné zmínky. Teorie velkého třesku. Jak jsem poznal vaši matku? Přátelé. Griffinovi. Simpsonovi. První místo. Breaking Bad. Česku Perníkový táta. Perníkový táta v anglickém originále Breaking Bad je americký televizní seriál, který se poprvé vysílal 20. ledna 2008 na televizní stanici AMC, nyní vlastnící pod Netflix a HBO. Učitel chemie Walter White, který žije s těhotnou ženou a synem po mozkové obrně, se dozvívá, že má rakovinu plic v třetím stádiu. Walter si uvědomuje, že pro svoji rodinu by měl do budoucna zajistit nějaký peníze. Tak si rozmyslí, že peníze získá prodejem a výrobou drog. Dává se dohromady s bývalým studentem Jesseem Pinkrem, díky Waltovi výborným znalostem chemie společně vaří výjimečný čistý metamfetamin. Drogu vyrábí v mobilní laboratoři, v karavanu, v poušti za městem. Waltra si zahal Bryan Cranston, Jesseho a Aaron Paul. Dále hrají Anna Conn, Dean Norris, RJ Mayte a Bob Orkin. Stále seriál má pokračování, známý též, jako Better Call Saul. A tohle by bylo všechno pro dnešní video. Já děkuji, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Do komentářové sekce můžete napsat, jaký byste chtěli další top 5. Já děkuji a uvidíme se u další produkce. Viděli jste Čau. Od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce.
Děkuji.